Čaué, zdravím vás všechny. Zdravím všechny milovníky popkultury, sběratelství a všech těchto těch věcí okolo. A pojďte dneska se mnou prožít takový můj unboxing, na který jsem se velmi těšil, který mi tady v Mikkelandu chyběl. A chyběl mi do tady té mojí mánie Court of Dead. A to je hlavní vůdce tady toho podsvětí, tady toho světa, tady toho dark fantasy, je smrt, death. Takže takhle jsem ho krásně sehnal. Death, Master of Underworld. Je to vlastně takovej můj jeden z nejvysněnějších kusů. Dlouho jsem na něj koukal, dlouho jsem si o něm sledoval videa, jak od SciShow, prezentace a podobně. A konečně teda přistál tady u mě v Mikkelandu, což jsem velice hrdej, velice pyšnej na to, že ho budu moc dneska tady takhle pěkně rozbalit. Takže, jak vidíte, art je krásný lesklej, prostě jenom krásně prostě provedený art. Z druhé strany krabice, která má tady malinký crash, ale to mi vůbec nevadí, hlavně to není crash na suše. Zde vidíte vlastně vyobrazenýho det, jak bude vypadat, zase klasika detaily a tady právě už nám dávají nějaký ten lore, nějaký to psaní o něm, kdo to je a podobně, to tady nebudu dneska rozvádět. Samozřejmě je to teda z linky Court of Dead a přinesl nám to firma Sideshow přímo z dílny Toma Gillilanda, takže to bude prostě, já si myslím, že tohle to bude totální nářez. Takže krabici jsme tak nějak jako prolítli už teďko při úvodu. Jak vidíte, je to prostě udělaný hezky tajemně, jo, žádný, vždycky jsou tady takový ty úplně arty a tady máte vlastně jenom asi tu bude ta nějaká jeho maska nebo něco, co bych si dovolil nazvat. To uvidím, až to uvidím. Krásný, jako ještě jsou detaily tady, ale to nevím, jestli budu vidět na videu. Je to tam prostě ještě krásně namalovaný, prostě ten det. A moje touha potom vlíz do té krabice je opravdu velká, takže tím budu asi končit, co se týče limitace a všech tady těch věcí si povíme, až to budu rozbalovat. Ještě vám ukážu takhle čelo krabice, takže klasika, značka, znak prostě tady toho mýho krásného světa, takže já se jdu podívat rovnou takhle pěkně do té bedny, když už to tady mám natrhnutý. A vyndám rovnou ten polystyren box, to už všichni známe z předchozích videí, jak to chodí u mě, takže já to asi jakhle pěkně překlopím. Nic se nesype, takže doprava dopadla asi jako dobře. Doufejme, to by mě jinak hráblo. Tak. No, jak sami vidíte, je to opět kus bedny, vskutku těžký. Zde krásně s nápisem SciShow a já vás teďko pozvu do nitra téhletý polystyrenové bedny, tak jak jsem zvyklej to natáče, tak prostě se do toho podívám s váma takhle společně před kamerou. Takže si dovolím teď takový. Tak, a když mám tu pásku takhle pěkně rozřízlou, tak teď přejdu k tomu nejhezčímu, co na tom rozbalování je, a to je to prvotní odklopení. To opravdu už vždycky absolutně miluju. A je to. Páni, tak to teda vypadá na to, že to teda bude zase opět velký kus sochy. Všechno krásně zabaleno. Když to tak zkontroluju, nikde žádnej crash. Takže vypadá, že bude všechno v pořádku. Tak, zkusím to teda ještě zbalit toho iglitu, ale nejprve, jako vždycky, se teda podívám takhle na ten base, na tu základnu. Tak, to před váma rozbalím.
Ten teda vypadá úžasně, úžasně. A na spodku vidíme limitaci 1250 kusů, 252. u mě. Super, naprosto super. No podívejte se na ty detaily. To vypadá fakt perfektně. No sakra. Takže to je base. A už ho tam dám jenom tak jako, když se ho dám tady radši bokem. Tady vlastně smrťák, takhle tady má zabalený nějaký ty další části. Ale tak jako ta kosa je kovová. No tak to je teda dobrý nářez. To je pěkně těžká. A vypadá opravdu úžasně. No to jsem na to zvědavej. Hele, rozbalím další ty části. Ještě vám to ukážu rozbalený. Takže takhle teda vypadá socha rozbalená. Vypadá to úplně úžasně. Koukám, že tady jsou samý zase textilní doplňky. Zde potom teda helma, nebo maska, respektive, abych se vyjádřil líp, maska, smrťáka. A tělo samotný, bez kreše, takže super, super, no teda ten vypadá dobře. No nic, nyní přejdeme k fázi, kterou mám jednu z nejradši, a to je stavění. Tak, ještě pár miniaturních úprav. Jak jste viděli, při sestavování jsem se s tím pláštěm trošku pral, ale to já dělám vždycky. Ano.
Tady to narovnám, no ale to udělám potom. Takže je mi ctí vám ukázat v mém Mikkelandu pána podsvětí, samotného vůdce tady toho dark fantasy, a to je Death, neboli smrt. V krásný, úžasný póze, která prostě ukazuje prstem před tebe, krásná obrovská kosa okolo jeho těla, dominantní postoj na tady té auře, která je tvořena zase prostě z lebek a obličejů. Naprosto úžasný, úžasný. A ten jeho plášť prostě tvoří dominantu té sochy, doplněnou prostě všema těma jeho ozdobama. No, je to perfektní. Je to perfektní kusanec. A strašně hezky se mi to sestavovalo. Viděli jste to, že to bylo jednoduchý, že to mělo jen pár částí. Nicméně trošku boj, a to je ale vždycky, a je to taková přidaná hodnota k tomu si to sestavit, je naštelování toho pláště a tak podobně, ale to je prostě na fantazii každýho. Nicméně to tomu dodává strašně jako šťávu prostě těm sochám, jo? Prostě tyhle ty textilní doplňky. On to takhle hodíte přes ruku prostě a on si na vás takhle pěkně ukazuje. Nádherný. Co mě teda překvapilo, je to, že vlastně konec té kosy. Tady to celé je opravdu těžký kov. Takže prostě nádherná práce. Parádička. Veškerý ten textil je doplněný vždycky o takovýhle kovový prostě ozdoby. Ať je to tady na tý jeho kápy. Jo. Podívejte se, prostě zakončená hrotem. Tohle to je prostě zase opět se budu opakovat a budu se opakovat velice rád. Tohle to je kus kvalitní sochařiny. Totální temňárna. Hele, ta jeho maska je absolutně, absolutně úžasná. On prostě v té tváři, v té masce má samý prostě jako lebky, obličeje. No to je to úchvatný prostě. Po celém tom armoru jsou. Tady vlastně jsou znaky Court of Death. No, jsem velice, velice překvapený tím zpracováním. Moc se mi líbí base, jak je prostě tvořený, to už jsem vám ale ukazoval na začátku, jak tady jsou prostě do kolečka prostě ty kostlivci, jo. Celá ta socha opět se budu moc rád opakovat, vypráví prostě zase kus poutavýho příběhu. Krásný. Co se týče vejšky, protože vidíte, že velká ta socha samozřejmě je obrovská, tady se mi to zase zamklo, tak ta socha samotná má 76 cm. Prostě je to kus. Je to bráno samozřejmě ke špičce té kosy. Je to krásný. Hloubku má 44 cm a šířku 30 cm. Celková hmotnost tady té sochy je 5,4 kg. Tam je to o tom, že ten base je tady jak je ta aura. Ona krásně přesto prosvítá světlo, úplně nádherně, tak je prostě dutá. Evokuje to k tomu si do toho třeba udělat osvětlení, jo, ale uvidíme. Možná se tady tý soše konkrétně budu ještě v nějakém videu věnovat. Přepravní hmotnost je potom teda 10 kg. Nicméně nás zajímá ta hlavní a ta je teda 5,4, to jsem před chviličkou zmínil. Za tady tím počinem teda stojí Sideshow, Tom Gilliland, jakožto tvůrce tady toho světa. Je to limitovaná edice, to jsme si taky řekli, když jsme koukali na base, ale pro jistotu zmíním, že je to teda 1250 krásných kousků na svět. A věřte mi, že ten, koho baví temný dark fantasy a krásný sochy, tak tohleto je prostě nádhera ve sbírce mít. Jsem za to hrozně moc šťastný, mám radost, sbírka se mi krásně plní, jak určitě vnímáte. Bude těžký získat další sochy, ale já se budu velice snažit. Ještě když se vrátím teda takhle k soše, tak co nejvíc oceňuju, tak oproti třeba Reaperovi, který je takhle celý v temných barvách, tak je super, že ten Death má vlastně tady to, jak do té černé dali tu červenou barvu. A jsou tady vlastně ty stopy těch toho spiritu, tak to působí hrozně hezky barevně, byť to barevný jako
pestře není, ale prostě těch pár barev, tý soše vdejchlo jakoby další zase kus toho života. No, je to prostě celkově neskutečně povedený kus. A toto recenzuju jenom takhle, jak to rozbalím. Když se na to budu koukat, samozřejmě, jakož to potom dělám, vždycky, když ty videa dotočím, tak se potom k tomu sednu a věřte mi, že u těch soch fakt sedím a prohlížím si je a tak se prostě na tom hledají detaily hodně dlouho. Ale tady teda, co je teda hodně vymakaný, je opravdu ta jeho maska. To je kostěný kus něčeho s lepkama prostě, no ty vole, to parádní, ty vole. Nákolníky, ty vole, no prostě všude opět zase jsou samý detaily, který stojí za to si k té suše prostě sednout, prohlížet a kochat se a prostě milovat tohleto umění. To je sběratelství, který se prostě přesunulo v umění. Takhle bych si to dovolil prostě nazvat. Je to parádní kus. No. A většinou, když už se takhle strašně moc opakuju, tak si řeknu, Miky, už jako končí. Už těm lidem stejně nic víc neřekneš. Takže já se loučím. Mockrát díky za shlídnutí, díky za veškerou podporu, kterou mi dáváte. Jak zde tady na YouTube, tak na tom mojím Instagramu a Facebooku a podobně. Vážím si toho a já se zase někdy ukážu. Tak se mějte hrozně moc fajn a dejte vědět mi do komentářů třeba, jak se vám tady Dead líbí. Takže čau, Miky.